všichni a vítám vás u dalšího nakousnutého jabka trochu speciálního. Tohle video bude z takového volného cyklu Tour de Apple Store. Dneska se podíváme na Apple Store v Hongkongu, jak můžete vidět za mnou. V tomhle městě žije asi 8 milionů obyvatel a Apple Store jsou tady 4. Dva z toho jsou takové ty nudné vevnitř nějakého nákupáku, které vypadají v podstatě jak naše APR, tak ty vynecháme. Podíváme se na dva největší. Úplně na konec tohoto videa se mrkneme na ten ikonický na Central Station, kam se teprve vyrazíme. A tady za mnou je nejnovější Apple Store v Hongkongu. Nachází se na Canton Road, což je v podstatě nejluxušnější adresa tady v Kowloonu. A jde o nejnovější otevřený Apple Store, ještě to nebude ani rok, co je otevřený. Jak můžete vidět za mnou, podle toho zeleného lístečku, tak i tenhle Apple Store, co je tady, běží na čistě zelené energii. Tak se pojďme podívat, jak to vypadá. Jak můžete vidět, zde je prostor třípatrový, kde tady přízemí je klasická prodejní plocha s vystavenými hlavními produkty. Nahoře v patře jsou Apple Bary se stolí, kde si můžete sednout, počinout, nebo když potřebujete pomoc, tak vám tam poradí, vysvětlí, všechno zařídí. Dole pod námi v tom patře jsou příslušenství a opět stoly, sednutí a vyzkoušení všeho možného příslušenství. To je z tohohle Apple Store všechno. Pojďme se podívat do toho druhého centra. Ten je zajímavý s tím skloněným schodištěm. Tady je taky skloněné schodiště, jak jste si mohli všimnout, ale není úplně tak úžasný jako to druhý. Tamhle na druhém konci zálivu je Hongkong, ostrov Hongkong. Tady jsme na Kowloonu, což je vlastně poloostrov a část Hongkongu, ale samotný Hongkong je až vzadu na tom ostrově za náma. Tam se jdeme podívat na ten druhý Apple Store a najdete ho v tom půl kilometru vysokém mrakodrapu, který není vidět, protože je mlha a nízké mraky, který stojí vedle toho velkého ruského kola, který je tady teprve tak rok, rok a půl. Takže pojďme se tam podívat a mohli bychom jet metrem, ale metro je nuda. Takže pojedeme hezky támhletou krásnou lodí, která právě připlouvá. Ta tady jezdí v podstatě v 5minutových intervalech sem a tam přes záliv a není vůbec drahá. Na naše vyjde asi 15 korun přejezd tady tohohle zálivu. Pěkného, tak se na to pojďme podívat a přibližme se blíž k tomu Apple Storeu. Přesně za mnou je ten druhý, no vlastně první hongkongský Apple Store. Je to ten nejzajímavější, nejznámější, nejikoničtější. Středem je na dvě patra a středem vede obrovské skleněné schodiště. Určité. Vypadá úplně úžasně a půjdeme se za chvíli podívat místa.
protože Apple Store patří asi k tomu nejlepšímu, co můžete v prodejně elektronikou najít. Tak se podíváme na úplně opačný konec toho řetězce, na obyčejný obchodák s počítači elektronikou. Tady za mnou jsme na Hennessy Road a tady je Vanchai Centrum, tak se na něho pojďme podívat. Tohle byl Vanchai Computer Center, takový trochu jiný obchod s elektronikou než Apple Store, ale takový naprosto běžný Apple Store pro tyhle ty světové země, myslím, šířky. My v Hongkongu ještě chvíli zůstáváme, takže sledujte můj kanál, kde najdete další vlogy a zajímavosti z tohohle překrásného města. A doufám, že se vám tady to video líbilo. A že se se mnou aspoň nakoukli někam, kam se možná ne tak úplně často podíváte. Takže pro dnešek ahoj a mějte se.